Takže od téhleté chvíle můžete být úplně v klidu. Myslím, že pro Marušku to tady bude poprvé, co bude nastupník vítězů. Nebo chodu, pokolikáte se účastníš? Zatím po druhý, protože se mi tu líbí, mám tu kamarádu už. No a prostě tak vidíš, tak za odvahu to klapne, doufám, pokud se tady ještě nepřijde. Já tady takhle nastupuju. Stará celé soutěže pro všechny. Jsou ta pravidla potom vlastně stejná. To znamená časový limit 30 minut, bez možnosti zapít. Až potom, když to dokončíme, tak samozřejmě můžete tekutiny doplnit, když věřím, že by se hodilo nějaký dobrý pití během toho, ať už by to byl jakýkoliv nápoj. Toto opustit, přátelé, v tuhle chvíli startuju soutěž pojídání. Knedlíku s borůvkem žahourem pro rok 2024, jdeme na to za 3, 2, 1, stopky už běží. Můžeme se do toho pustit. Dobrou chuť, vždycky si popřejte. A my vám budeme fandit. A dohlížet taky na to, aby všechno proběhlo bez komplikací. Aby vám všem bylo hezky, příjemně a... Zatím jsme tu zmiňovali zejména naše milé soutěžící, ale rád bych poděkoval taky skvělému týmu, který se stará jenom o zanášení na vítězství. Teď už má prý 18 týdnů, jo? Vy mu to počítáte. Určitě velmi, velmi solidní teda stav tuhle tu chvíli, někdy v 18. minutě. De facto co minuta to je knedlíku pana Voharčíka. Mimochodem měl tady Pepa teda zajímavou jako přípravu, kdy tady seděl asi půl hodiny před startem závodu a pročítal si tady nějakou historickou publikaci, že jo? O Schwarzenbergách, nebo pojďte to. No. Meditoval tady s historickou knížkou. Ale i tak si do toho šel teda. Poprvé účast tady na Vodovku Bradí. Tak děkujeme. Tak myslím, že jsi to vyzkoušel. Příští rok už budeš vědět, jak se říká, do čeho jdeš. Už budeš zkušenější. Tak jo, tak trénink je potřeba, i když na tohle se trénuje těžko. Michala Bárdíka jsem tady zmiňoval. On tady má s sebou taky kolegy, kamarády. Jednoho vidím, kde ještě ten další, to se schoval. To už si od vás dál, že jo? Michal, kolik knedlíků dneska spořádáš? Vidím tady 9 snědených zatím, že jo? A ještě toho bude víc? Tak Michal na mě, že jo, šetří teďka, tak říkal, že se radši zajde tady za 150 Kč do soutěže. Další! Poslední 4 minuty, držím vám palce, dejte do toho všechno. Česko! Tak teď už je asi 3,5 minuty. 3,5 minuty, dělej! Taky, dělej! Dám vám palíř ještě. Ale tu si neber! Připomínám největší favorité s trojkou, tady Luboš David, loňský vítěz. Nekecej a jes! Dělej. To je pěkná rada tady, nekecej a jes. Je dobrý. Já je to uděláš, ještě jeden! 21 knedlíků pryč, 22 pryč, 23. Třetí teďka, správně počítám, uvidíme. Ve 14 hodin vyhlášení, přátelé. Na to nezapomeňte. No a teď už jdeme do poslední minuty. Žádný nastavený čas ani prodloužení. 25 vteřin. Tak tam ještě vsuňte knedlík. A pokažte, že jste jedlík. 15 vteřin do konce. Poslední šance na svou 110 vteřin. 5. 4, 3, 2, 1, konec, prosím, ruce nahoru, máte jenom. Pokusejte, děkujeme. No. Těšícím za účast a taky vás zveme ještě na nedělní odpolední program, který je v parku a taky v zámecké zahradě a v klášteře, anebo v Borůvkové zahradě.